Mám pro vás příběh kratičký, Míša s Lukem v něm budou hrát. Potkali se u kozičky, no a teďka se budou brát. Na zahradě v Havlbrodě bylo veselo velice a přesně tam vznikl Kubíček po 2 flaškách slivovice. Ať vám to klape, ať vám to šlape, Míšo, Luky a Kubíčku. A protože je krize a nejsou prachy, mám pro vás jako dárek jenom písničku. Tak užívejte. Napsat song o tom, jak tě mám, lásko moje rád, jenže song o lásce nechce se mi psát. Mně zamilovaný písně nevadí, a tak mi drahý můj, pár těch slok o lásce klidně zanotuj. Já mám tě hodně rád. No to se nedá poslouchat. Já vím, hold love songy mi nikdy nešly, ale pro tebe to zkusím, chceš-li, jen nejsou z žánrů, co mi zrovna jdou. Love songů jsou už kvanta, nechci s tebe mít Jamese Blunta, zkus prostě napsat svou písničku o nás dvou. Vážení snoubenci, svědci, rodiče, vážení hosté. Ano. Ano. Prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Teda to zní vážně skvěle. Love songy mi nikdy nešly, ale pro tebe to zkusím, chceš-li, jen nejsou z žánrů, co mi zrovna jdou. Love songů jsou už kvanta, nechci s tebe mít Jamese Blunta, zkus prostě napsat svou písničku o nás dvou. Počkej, mě možná právě něco napadá. Hezky jste si to teda objednali, svěží vítr neprší. La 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 la. Potkal jsem jednu holku na diskošce, zašeptala, že teď a tady to chce. Já se zeptal, co ti myslí přesně, a ona, že prej potom touží děsně. Řekl jsem jí, ať to blíž specifikuje, pro tenhle input příliš outputuje. Ona mě chytla svojí vlhkou dlaní, ať prej se neptám a jdu rychle za ní. La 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 la. Spousta očí se teď na nás dívá, hlavou se mi honí deskriptíva. Asi se mě venku v tichu zeptá, jestli bych jí půjčil svoje skripta. Tak to máš teda, holka, pěknej smůlok, jsou v nich řešení domácích úloh. A přece nechtěla bys připravit se o pocit, když správně dosadíš do rovnice. Mám stahovačky! Je to vidět? Potkal jsem holku na disku, obličej měla na misku, postavu jako z Playboye, zatáhla mě do svýho pokoje. Chtěl jsem jí pomoct úkoly, prý už nechodí do školy. Co bude dál, teď mám strach, tohle jsme nebrali na přednáškách. La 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 la. Svůdně tančila do samby rytmu, zítra ráno píšem z algoritmu.
Řekla, že prej má teď volnej bejvák a že se může mít k ní učit jen tak. Ještě než dozněl tón jejího hlasu, ledvinku omotal jsem kolem pasu a vyrazil nad zvukovou rychlostí, jako vždy lačný nových vědomostí. La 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 la. Když jsme pak dorazili až k ní domů, nemohl jsem na mou duši věřit tomu, když místo důkazu Gaussova vzorce vypalila na mě svoje prsní dvorce. Ptala se, zda si na ně nechci sáhnout, já se nad něho povážil nahnout a plnej vzrušení si představoval, jak bych tenhle tvar v matlabu modeloval. Potkal jsem holku na disku, obličej měla na misku, postavu jako z Playboye, zatáhla mě do svýho pokoje. Chtěl jsem jí pomoct úkoly, prý už nechodí do školy. Co bude dál, teď mám strach, tohle jsme nebrali na přednáškách. Pak jsme nešli spát až do samýho rána, žádná stránka bloku nezůstala nepopsána. Jal jsem se ňut načíst, učil lípí na 100 míst. Pak jsme 3krát měli sex, teď jdu na cvikohousku jíst. Potkal jsem holku na disku, obličej měla na misku, postavu jako z Playboye, zatáhla mě do svýho pokoje. Chtěl jsem jí pomoct úkoly, prý už nechodí do školy. Neznámou vyřešil jsem však, tak jako správnej matfizák.